Čau, já vítám u nového videa a tentokrát to bude trošičku speciálnější video, a to z toho důvodu, že v dnešním videu se pokusím manifestovat. Podle mě jste už asi všichni zaznamenali tento pojem, protože mi přijde, že teď je to úplně všude, je to na TikToku, je to na Instagramu, videa na YouTube, všude. A já jsem se rozhodl, že se o to pokusím. Zkoukal jsem před chvílí celé jedno video, které vám dám určitě dolů do popisku, takže se na něj můžete podívat. A já teďka z toho videa budu čerpat a pokusím se o manifestaci. Jinak já k manifestaci nemám zas tak daleko, jo, protože já jsem sbíral krystaly ještě v té době, kdy to nebylo cool, jo, jakože teďka to sbírají úplně všichni, já to sbíral v době, kdy to nesbíral nikdo, jo, asi tak před 9-10 lety, bylo mi asi tak 7 let, kdy jsem to sbíral, takže jich tady mám docela dost. Nevím, jestli mi bude pomáhat to, že tady budu mít u sebe, uvidíme. Dále jsem se dozvěděl, že potřebuji mít nějaký deník. Tak tady mám kolor for fun. Rozhodl jsem se, že až budu někdy v papírnictví, takže si koupím jako trošičku asi reprezentativnější nebo nějaký hezčí deník. Každopádně k tomuhle videu si myslím, že poslouží úplně dobře, takže můj provizorní manifestační deník tady je. Plus tady mám ty krystaly. Jinak jak jsem koukal na to video, tak jsem zjistil, že vlastně manifestuju, protože já když si něco přeju, tak si to vizualizuju do takové míry, že mám pocit, že se to jednou doopravdy stane. Říkejme si tomu, jak chcete, já často používám slovo naivita, ale k té manifestaci se to asi bude hodit. Je léto, takže ti ptáci venku budou asi slyšet. Tak, já si tady jdu na libovolnou stranu napsat něco k dnešku. Napíšu si, co si přeju, napíšu, jak se dneska cítím, jaký je tento den. Zatím je 1 hodina odpoledne, takže napíšu, nevím, něco prostě si zapíšu. A jdeme na to. Jo, dále jsem taky zjistil, že k tomu mému cílu bych měl poslouchat i určitou hudbu, soundtracky a takhle. Takže já tady mám svůj notebook a myslím si, že znám asi úplně tu nejvhodnější písničku na manifestaci. Podle mě jako vhodnější písnička na manifestaci neexistuje. Ale ne, teďka vážně, já si pustím nějakou, co se hodí k tomu, co já si konkrétně přeju. To vám tady říkat nebudu, protože nevím, jestli tím něco jako neporuším, nevím. Každopádně vám to tady říkat nechci. Spíš tohle z toho video berte tak jako, že poprvé manifestuju, pokouším se o to, uvidíme, jak to dopadne. Také samozřejmě vím, že když si dneska něco napíšu jako do toho deníku, tak to neznamená, že hned zítra se mi to splní, chce to čas, já to chápu, takže mě napadlo, že bych třeba, já nevím, za nějakou dobu mohl se pokusit o další videjko, a uvidíme, takže tak. Tak, našel jsem správnou hudbu a já vám hodím timelapse z toho, jak si tady něco zapisuju. Psala mi propiska. Tak, po nějaké chvilce to mám dopsané, napsal jsem si tady dnešní datum, napsal jsem si, jak se dneska mám, jak se dnes cítím, plus ty přání, co mám. Musím říct, že už jenom tím, že jsem si to tam do toho deníku napsal, tak že mám takový jako z toho dobrý pocit. Potom, kvůli tomu, že jsem znamení lev, a to je ohnivé znamení, tak bych teďka měl správně si na papír ještě napsat věci, které mě brzdí při tom, aby se mi jako splnily ty moje přání, a potom ten papír spálit. Takže já si teďka asi ještě napíšu body, které mě brzdí při tom, aby se mi splnily ty moje přání, a potom ten papír spolu půjdeme spálit. Tak, napsal jsem si tady 4 body, které mě napadly hned jako první, a to je lenost, strach, odstup a stydlivost. Takže it
It was at this moment that he knew. He fucked up. Dobré. Já jsem to tam psal jakože několikrát, jakože jsem to ty slova tam pořád opakoval, takže čas mám tady, nevadí. Jinak tady na téhle straně mám napsané teda to, co si přeju, jaký je dnešní den, jak se cítím a takhle. Já jenom doufám, že to není za účelem toho, že to vesmír po mně bude chtít přečíst, protože to moje písmo vesmír pak nepřečte. No nic, tak já jdu ven a jdu to zapálit, takže jdeme na to. Člověk přijde na zahradu a najde tady další tři, no. Jo, máme jich dost docela. Tak teď jste mohli vidět záběr, jak to, z čeho jsem se chtěl zbavit, tak jsem to spálil. Chtěl jsem teda, aby ten záběr vypadal lépe, jo, ale zrovna když ten papír začal hořet, tak se mi zamkl telefon. Takže než jsem ho odemkl, tak mi málem schořela ruka a málem bylo po papíře. Takže jste viděli jenom něco, ale tak aspoň něco. Každopádně tenhle ten proces funguje kvůli tomu, abyste během toho, co ten papír hoří, tak abyste jako mysleli na to, že to od vás jde pryč a že se od toho nějakým způsobem odprostíte. A tak no, myslím si, že manifestace je super a hezká věc. Já bych v tom chtěl možná na nějakou dobu zkusit pokračovat, ale to asi podle mě člověk taky musí mít v sobě, takže uvidíme, jestli mi to vydrží. Každopádně já doufám, že se vám video líbilo. Když tak mi můžete dolů do komentářů napsat, co vy a manifestace si manifestujete, jestli na to věříte, nebo jaké máte z manifestací zkušenosti. Takže to už by bylo všechno. Mějte se hezky a uvidíme se zase u dalšího videa. Čau.